Ahoj všichni, už je to chvíle od té doby, co jsem se vás ptala, jestli byste stáli o video, kde objednávám jakoby něco z různých e-shopů. Už jsem takhle dělala jakoby objednávání z Naked, což je e-shop, s kterým spolupracuji a musím říct, že je fakt kvalitní, už jsem ode mě mohla vidět dvě holy společně s tímhle e-shopem. A já jsem se rozhodla, že další e-shop, který jakoby vyzkouším, tak je Wish. Já na to vždycky vidím prostě reklamy na Facebooku nebo prostě zkrátka na sociálních sítích. Vždycky to vidím u nějakých amerických youtuberek, jak se to prostě objednávají na Instagramu, že wow. A tak jsem si asi před dvěma měsícema s tam něco objednala a potom jsem se vás vlastně dodatečně ptala, jestli by se stále o to video. Takže teď vám ukážu ty věci, co mi přišly. Některé mám ještě zabalené, některé jsem ještě neviděla. A asi půjdeme na to. Já už jsem dřív objednávala jakoby z aplikací nebo e-shopu, jako je třeba eBay nebo AliExpress, a ten Wish je zkrátka něco podobného, akorát bych řekla, že se to liší v tom, že tam máte jakoby jiné zboží, že to zboží není takové úplně, že jo, protože když se podíváte na eBay a napíšete třeba phone case, jako konkrétně mobil, tak tam máte tak 5 hezkých a 150 různých tisíc divných, které prostě nechcete. A ten Wish mi přijde, že jsou tam spíš takové ty Pinterest věci, tamhle věci, Instagram friendly věci a zkrátka takové ty věci holčičí, co by asi někdo chtěl koupit. A proto jsem se rozhodla sama něco objednat, takže teď se na to podíváme. Úplně první co, tak jsem si objednala braletku a objednala jsem si tady z těchhletě, jak jsem si vybrala tu tmavou, tu fialovou, tu burgundy a já jsem si objednávala Elko, protože mám jakože velké prsa a najít na to braletku je fakt jakože hard. Takže tady mám ten balíček. Už jsem to jako povybalovala z těch zabalených šedých, abych nezdržovala. A ona to vůbec jako není ta barva, tohle mi přijde prostě taková, že laciná červená, ale tak uvidíme. Co mě překvapuje, tak je to, že to má zapínání, protože na té fotce to vypadá, že je to prostě celé jako kolem dokola. Ale, no vypadá to dost zvláštně, protože to má takhle tu věc kolem krku, což to jako splňuje. A pak to má takhle prostě trojúhelníčky, které mi přijdu, že jsou jako moc malé. Je to prostě hrozně zvláštní, protože to není jak normální braletka, že prostě je to takové aspoň jako elastické, že to něco jako drží. Tohle je fakt vyloženě jenom kus látky, prostě sešitý k sobě. Myslím si, že ta podprsenka je jakože dost zvláštní a jsem jako zvědavá, jak to bude vypadat jako na mě. Takže dám vám sem záběry, jak ta braletka vypadá, asi vás jako snad nebudou pohoršovat, prostě abyste viděli už na koupališti. Takže se na to jdem podívat. Takže vyzkoušela jsem si tu podprsenku. Je to úplně špatné, ty prsa mi vylézají, že vrchem, spodem, bokem. Je to hnus, jako nechápu to. Vůbec nic to nedrží, je to úplně celé až divné, jako když mu to takhle ukážu, že si ty prsa držím takhle namáčka na krku, tak to je opravdu jako dobře. Takhle na to nemám ani jedno křivé slovo, ale jako je to worth it. Ne, není. Je to prostě úplně braletka špatně, žádné reálné využití. Ještě ke všemu, toto zapínání má špatně. Ne, prostě ne, nikdy. Další věc, co jsem si vybrala, tak je rtěnka od Smashboxu. Je to myslím si, že americká drogerková kosmetika, teda aspoň tuším, jako, že už jsem o tom slyšela, ale já se to make-upu nějak jako neorientuju. A viděla jsem to tam a říkám si, tak bych to mohla zkusit. A vybrala jsem si odstín, který je podle fotky takový, jakože do fialové, takový růžový, takový a fakt barvička, kterou bych mohla být ráda. Takže jsem si to objednala a ten odstín se jmenuje Stepping Out. A došla mi takhle ta krabička, což už jako podle té krabičky mi přijde, že je to jakési jako strašně tmavé, ale tak uvidíme. No, whatever, stalo to pár korun z nějaké aplikace. To je vtip. Jsi udělá srandu, ne? Jako, já vám jsem tam záběry. Ale tohle mi fakt nepřijde jako ta věc, kterou jsem si objednala. Mám tuto rtěnku od toho Smashboxu, přemýšlela jsem o tom, nemyslím si, že je to originál. Nechápu, jak by se originálně se stalo, že na obrázku něco úplně jiného, na krabici něco jiného a samotná ta rtěnka vypadá takhle. Ale měla jsem za to, že je to celkem jakoby cenově dostupná kosmetika, takže jsem nevěděla, proč by někdo to měl prostě jako fakey, ale tak, let's try this. Vypadá to takhle, tak uvidíme. Jako vážně? Já bych řekla, že tohle je hodně špatný vtip. I kdybych zavřela by oči, zavřela oči všem vem okolí, ne? Prostě ne? Tohle oranžovo-červená barva, to nemá vůbec nic společného s tím, co bylo na obrázku. Ta konzistence není jak extra špatná, je to celkem příjemné, až na to, že se trošku jako lepí. Já jsem si o sobě prostě otřárty
Mě se to odlepilo stama. Ne. Já nevím, co mám říct, prostě jakože rozhodně ne. Další věc jsem si objednala taky v tomhletom balíčku, to mám ještě zeblené. A vybrala jsem si takový ten jakoby štětec, co vypadá jako kartáček na zuby. Takový ten, jak má tu hrozně hustou tu hlavu, jak se s tím takhle jakoby nanáší. Hrozně se mi to na těch fotkách líbilo, je to takové rose gold, takové do zlata. A vypadají fakt moc pěkně a nebyly asi ani tak drahé, takže jsem si vybrala jeden, protože jsem nechtěla riskovat jich kupovat víc. A jdem se na to podívat. Mě přijde, jestli se mě někdo dá srandu. Tohle je ta věc, co mi přišla. Jakože OK, když opomenu ten fakt, že to je prostě křivě zastřižené, že z toho něco leze, proč je to černé? Jako já jsem si objednala rose gold štětec. Jde mi černý? Zkusím ho použít poprvé a řeknu vám, jak by dopadl. Uděláme si nějaké takové zhodnocení, ale zatím jsem tak možná pěkně našla, že jsem byla dělat peníze za štětec, který jsem vůbec nechtěla. Proč je jako černý a co? Takže jsem tu právě takzvaně no makeup, makeup free, whatever. Zkrátka, jdu použít tady tenhle ten štětec, který mi přišel. Nakonec nevypadá přeci jenom jakoby tak strašně, že je celkem takový hustý, takový heboučky, ale vůbec tady tohletou věcí nemám pracovat, protože jsem zvyklá si dávat jakoby make-up a všechno jenom beauty blenderem, takže jsem na to zvědavá. A hodně se mě v poslední době ptáte, co používám na pleť, protože mám jako dost problematickou pleť, teďka má sice lepší období, ale jedinou věc, kterou používám, tak je tenhle ten korektor, který už je úplně na dně a je to ten Maybelline Anti-Age s tou houbičkou, protože je strašně krycí oproti tomu, jak je lehký, že mohla bych si jako radši koupit nějaký kvalitní make-up, ale mně přijde, že ty make-upy vždycky dělají hrozně takový těžký efekt a tohle je fakt lehoučké, ale zároveň krycí. Takže tohleto si dám jednoduše normálně po obličej a potom to zapracuji tím štětcem. Ten korektor teda už fakt jako mele z posledního. Já nevím vůbec, jak se s tím pracuje, to se jako jakoby rozstírá, ne přímo, tak jdeme na to. Tohle je fakt divný. Hlavně se ta hlava strašně hýbe, že já takhle s tím natírám a tohle se takhle celé hýbe, protože to prostě nekvalitní plast. Já nevím upřímně, co si o tom mám moc myslet. Přijde mi, že to zapracovává jako celkem v pohodě. Že je to takové jakoby tvrdší a že je to takové hustší. Takže to ten make-up fakt tak jako rovnoměrně zapracuje, nanese. A že se mi to jako... Že se mi to jako i líbí, ale nevím, jestli je to zkrátka zásluha. Přijde mi, že se mi to jako i líbí, že je to tak rovnoměrně roznesené. Ale nevím, jestli je to zásluha jako toho korektoru nebo toho štětce. Teď si můžete nějak zblízka podívat na to, jak je to zapracované. Já myslím, že je to celkem pěkné. Ale musím říct, že štětce jako takový je celkem fajn, až na to, že má úplně jinou barvu, že se strašně ohýbá, ale jakoby ta funkce mi přijde fakt super, že mi přijde, že mi to ten make-up tak jakoby tak hezky, přirozeně zapracovalo. Tohle se mi fakt líbí, takže jako jo, asi jo. Další věc, jak jsem si vybrala highlighter, na ten jsem taky moc vědavá, protože jsem ho viděla na fotkách na tom jakoby vyši a byl tam na strašně moc fotkách, byl to vždycky tak úplně, že nádherně prostě nasajlovaná a vypadá to jakoby podle lahvičky, už jako celkem jakoby hezčí kosmetika. Je to od nějaké značky, že Iconic London a já jsem si vybrala odstín, který se jmenuje Shine, ale podle obrázku byl jako víc do tak jako rose gold zlata růžová. A tohle je fakt jakože hodně světlonká růžová. To hrozně voní, jako představte si, no, jako voní to jak taková levná ovocná čokoláda. Ale jakože překvapilo mě to. Ale jakože upřímně, voní to fakt hodně jako čokoláda, ale jako hodně levná čokoláda. Jako ani u toho Smashboxu, ani u tohohle nedokážu říct, jestli je to jako originální věc té značky, nikdy jsem o těch značkách moc jako neslyšela, ale tohle mi přijde takové, že no zajímavé. Celkem se jako budu asi bát použít ty věci jako reálně na svůj obličej, ale tak uvidíme, akorát to zkusím do tedy na ruku a podívám se, jak to vypadá. Co to je? Aha, tak prosím vás, ono to má normálně že pumpičku, nebo takovéhle poupovátko, které je viditelně dost krátké, že když ho tam strčíte a zmáčknete, tak ono nic nenabere. A hlavně to má úplně divnou konzistenci, že to není tekuté, ale to je jakési gelové. A jestliže je to gelové, tak proč to není třeba štěteček nebo prostě nějaká jiná věc, ale pumpovátko, které to ani nenabere. No, ani to teďka nebudu dávat na tu ruku, uvidíme, až se budu s tím líčit, jak to dopadne.
Takže teď tu mám ten highlighter, který bych chtěla vyzkoušet. Chtěla bych protnout to, že já s tím zatřepu a ta věc v tom se neustále hýbe, že prostě tady to buď není, nebo to tam je. Ta krabička mi došla hrozně jako hnusná, nemyslím si, že tohle je prostě to, jak to originálně posílají. Nějak jsem tu značku nehledala, možná existuje, možná neexistuje, možná je to fakt jenom nějaký čínský výmysl. Na obličeji to fakt dávat nebudu, to se mě nezlobte. Já bych vám ukázala, jak to vypadá. Tohle je ta věc. A když to takhle jakoby vezmu, like, do you see that? Zmáčknu to a vytáhnu to a prostě je to jakési gelové, strašně zvláštní, nechápu to. Já to můžu literálně jenom takhle prostě natírat, protože co mi prostě zbývá. Já už jsem na to voní silně jako alergická, prostě představte si levnou čokoládu, řekněme, že jahodovou, takhle to prostě voní. Když to jakoby na krému nebo prostě dám na tu ruku, tak jako musím říct, že to nevypadá špatně. Jak je to takové gelové, tak to vypadá celkem jakože pěkně, pěkně se to zpracovává, je to úplně takové tekuté. Dala jsem to takhle na celou ruku, vůbec jsem to bylo strašně moc. Přijde mi, že to hází jakoby celkem hezký odlesk, ale v porovnání s tím, co bylo v obrázkách, prostě ne, to není to stejné. Nevím, jestli bych si to úplně chtěla dávat jako na obličej. Takhle to vypadá celkem pěkně, že to přirozené je takové lehučké, ale strašně to smrdí a dovít v tom je za věci. Nezlobte se, ale na obličeji to fakt dávat nebudu, za prvé už tam mám svůj highlighter, ale tohle fakt jako zkoušet nikam jenom než na ruku nechci. Potom tu mám další věc oblečení, to jsem si vybrala takové žluté tričko. Určitě jste všichni viděli na všech těch amerických e-shopech a čínských e-shopech trička Libby, Racistic, Homophobic, bla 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 bla. When you can be just quiet. Je to sice takové basic bitch tričko, které má skoro každá holka, protože je to takové hrozně populární, teďka ten názor jako a buďme všichni je strašně mírumilovní a tak, že tam pořád jsou mezi námi lidi, kteří odsuzují homosexualitu a ostatní věci. Ale mi se to trošku hrozně líbilo, akorát co se mi nelíbilo, že prostě na všech e-shopech ho mají v bíle a já jsem ho chtěla ve žluté. A tak jsem si ho z toho vyše objednala ve žluté. Netuším, kolik stálo... Já mám pocit, že se asi půjdu za... Oh, můj bože. Tričko jsem si objednala ve velikosti L, to by jakože odpovídalo, ale to tričko je tak průhledné. Já literálně zezadu vidím ten nápis, co je vepředu. A hlavně mi vůbec nepřijde, že je to prostě jako ten font, co byl na tom obrázku, takhle to tričko vypadá prostě strašně špatně. Neříkám nic, je z takového celkem jakoby příjemného materiálu, že je fakt hodně lehonké, takové, že ten materiál je příjemný, ale to je totálně průhledné a nevím, vůbec se mi to prostě takhle nelíbí, ta barva ani není to, co byla na tom obrázku. No jako uvidíme, jak bude na mě. Teď jsem si vyzkoušela to tričko a nechápu, co to má být. Je to šíleně, šíleně průhledné, tady literally prostě vidíte, kde mám podprsenku, úplně, že i moje prsa prostě vidíte. Ten nápis je celý úplně špatně, ještě jak se to leskne, to prostě nějak debilně úplně nalepené, je to celé strašně průhledné. Takhle to vypadá, je to prostě jakési uplejší L-ko, je to spíš M-ko, rozhodně to L-ko není, vypadá to prostě špatně, je to průhledné, je to hnus. Vůbec nevím, co s tím budu dělat, jako jestli to hodím mamce jako na vymývání za mě, jako ani k tomu to podle mě není dobré. Další, když jsem si objednala, tak jsou takovéhle brýle, které jsem viděla jsem úplně všude na internetu. Na internetu? Máš jsem řekla na internetu? Na Instagramu, na Pinterestu, na Tumblru, všechny holky to prostě mají. Viděla jsem je taky v Bershce v Zaře, ale tam stojí 700, tak říkala jsem si, proč bych si kupovala brýle za 700, když nevím, jestli mi třeba jako budou slušet. Protože mi to stejný jakoby hype jako s těma brýlema od Kurta Cobaina nebo Cobainkama brýlema. A přijde mi, že kolem těch brýlí se jako rozjela hrozná prostě kauza a debata, že prostě lidi kupujou, když je prostě Cobaina neposlouchali nebo jakoby celkově nedvánu a takhle. Přijde mi to jako hrozná blbost, prostě když se mi líbí nějaké brýle, tak si je koupím. A ty brýle, tady tyhle jsem si objednala, přijdou hodně podobného jakoby stylu, jsou takové šílené, že kdo by je actually nosil. Objednala jsem si je v černé a vím, že hodně ještě lidí nosí bílé nebo červené, já jsem si objednala černé, takže jsem zvědavá, jak budou vypadat. No, takže, tohle je asi první věc, od které když se na ně jakože podívám, tak asi řeknu, že je úplně v pohodě. Přijde mi to jako normální brýle, které koupíte třeba v New Yorku, prostě brýle adekvátní 150 korunám, víc jako rozhodně ne. Ale vybrala jsem si tyhle, takže uvidíme, jak mi budou slušet. Podle mě to bude celkem fail, ale tak. Já to vidím v tom otočném displeji. Tohle je fakt sranda. Co bych k tomu řekla? Jakože
Vypadám v tom asi stejně špatně jako v těch kovinkách. Možná jakože na hlavě by nevypadaly špatně, oni jsou celkem jakože úzké, takže podle mě budou fungovat jako dobrá členka. Že ty vlasy takhle fakt drží, a vždycky když jsem nějaké brýle na hlavu, tak vždycky z té hlavy padají, ale tyhle drží jak přibité teda. Teď si dělám tohle jako plný debílek. Vzhledem k tomu, že někomu tyhle brýle služí, jak jsem viděla na Pinterestu a takhle, mě bohužel nesluší, vypadám těch jako debílek, asi mám prostě strašně špatný tvar hlavy na tyhle ty brýle, ale je to asi jediná věc, s kterou jsem doposud zatím jakože spokojená, že je to to, co jsem čekala. A potom jsem si objednala, což mám taky rozbalené, tak jsem si objednala kabel na mobil. A ten jsem si rozbalila, protože on byl strašně divně poskladaný v té krabičce nebo jako v tom balíčku. Já jsem se dívala, co to je, co mi to přišlo za hada. A takže jsem to otevřela a objednala jsem si 3-metrový kabel na telefon. Tady máte fotku, jak vypadal. Jakože taky to není ta stejná barva, co si budem. Na fotce byla prostě rose gold, tohle je růžová, ale tak já jsem růžová princesa, jak pravil Šohaj. Takže mi to vůbec nevadí, ale přijde mi, že to není prostě 3 metry. Já se zapojím tady u postele prostě do zásuvky, natáhnu to přes postel a tím to jako končí, takže řekla bych tak 2,5 metru možná, jako víc rozhodně ne. Jako nepřijde mi, že to má prostě 3 metry, můžu změřit, ale nemyslím si. Ale je to prostě kabel nabíjí a osvědčilo se mi, že tady tyhle ty tlusté, jakoby on je takový ten, je to takový ten prostě, co má kolem sebe tu neži látku, ale ještě ty kablík obo tady, takže je hodně pevnější. Když ho třeba polijete vodou, tak jako neriskujete, že prostě vybuchne, protože je prostě obalený tady tímhle. Ale je taky z vyše, je prostě se získé stránky, takže otázka času, kdy se pokazí, ale tak kabel na iPhone se ničí jakože rychlostí světla. Takže toť tady tomuhle kávu. Ještě jsem ty věci některé neskoušela, některé jsem se nedávala na sebe, neskoušela jsem je používat, ale vy už jste to viděli v těch záběrech, takže moje názory na jednotlivé věci znáte. Teďka bych chtěla nějak jakoby shrnout, co si o těch věcech celkově myslím. Celkem jsem za tyhle ty věci vyhodila asi 800. Ono to vypadá, že stojí prostě hrozně levně, že tam věc stojí 20 korun, ale potom to dáte do toho košíku a cinkne vám tam poštovné. Takže najít nějakou věc bez poštovného je téměř nemožné, nebo jako nestalo se mi to, že bych tam našla něco s free shipping. Přijde mi to jako fajn e-shop na takové, tak když si chcete prostě objednat něco ze srandy, nějaké třeba ty sluneční brýle, nějaké všece a takhle, to je v pohodě, ale rozhodně nemůžete čekat, že vám přijde prostě něco kvalitního, něco, co jste jako chtěli, protože jak jsem zkoušela objednat ten highlighter, tričko, prostě dvrtěnku, tak nic není tak, jak vypadalo na obrázku, takže prostě na skutečné nakupování to rozhodně není. Budu ale ráda, pokud mi do komentářů napíšete, jestli jste něco zkoušeli objednat, jak to dopadlo, jestli vám přišly kvalitní věci a taky mi můžete dát like, pokud byste chtěli ještě video, kde zkouším nějaké tyto věci. Rozhodně bych tenhle ten wish nechtěla jakoby úplně zatracovat, protože vím, že některé blogerky se tam objednávají fakt fajn věci. Chtěla bych asi zkusit víc oblečení nebo nějakých takových těch kůže blbůstek, takže pokud byste o to měli zájem, tak mi určitě napište a sledujte mě na Instagramu. Uvidíme se příště, mějte se krásně, ahoj!